Polské rally. Tradiční jarní termín vždy hrozí nevypočitatelným počasím. 86 posádek tentokrát vjelo na trať doslova do lijáku a tak byl páteční úvod poměrně opatrný. Pořadatelé soutěže asi telepaticky vyslyšeli názor Mickeyho Biasiona a dvě rychlostní zkoušky ve vojenském prostoru Boletice postavili přesně podle avantgardních návrhů bývalého mistra světa. Bylo tam prostě všechno, od bláta přes šotolinu až po rychlý, ale díky dešti hodně kluský asfalt. A tato armádní RZ-ta si také vybrala dost vysokou daň. Poprvé v životě skončil hned na začátku závodu Jindřich Štolfa. Na prestiži soutěži ubrala i neúčast Doláka, Garguláka či Klokočky, ale v početném českém startovním poli ještě zůstalo dost a dost uchazečů o věnce i mistrovské body. Počasí neodradilo ani fanoušky a místy to bylo i na cíli organizátorů. Takový dav jako třeba v Mojném se prostě zvládnout nedá. Sympatická byla naopak snaha vytvořit v Římově podmínky ala mistrovství světa, například předem připravené odstavné parkoviště v dostatečné vzdálenosti od trati. Jenže i tady nakonec vyhrála sveřepost mnohých fanatických diváků, kteří si vynutili příjezd blíže k závodní dráze. Pokud si především státní orgány a policie včas neuvědomí, že každá česká mistrovská soutěž znamená takovou sešlost lidí jako třeba koncert Michaela Jacksona a nebudou k ním přistupovat stejně zodpovědně, tak buď pořadatelům Bůh milosti. Ukočírovat dnešní rally s kádrem lidí připravených zajišťovat hlavně sportovní stránku věci, to skutečně není v lidských silách. A kritizovat by to bylo snadné, ale bojím se, že dost nespravedlivé. Na druhé straně taková sportovní dramata jako letošní rally Volkswagen diváky přímo fascinují a vůbec není divu, že to chce každý motoristický fanda vidět pěkně zblízka. Páteční etapa v podstatě nepřinesla překvapení. Mistrovská posádka Cresta Tománek s Octavií VRC Evo 2 Škoda Benzina týmu vyhrála první čtyři rychlostní vložky a přenocovala s náskokem přes 40 vteřin. Po ránu na obávaných Malontech svůj náskok zvýšila na minutu 19. Zdálo se, že není co řešit. Jenže rally skutečně končí až za poslední časovou kontrolou. Cresta byl nejprve dlouhý ve finiši 10. rychlostní vložky a hodně důrazně přesvědčil diváky o tom, že pořadatelé věděli, co dělají, když je chtěli dostat dále od trati. Najednou byl dav o 15 metrů zpět, ale k vážnějšímu zranění naštěstí nedošlo, a Roman sklidil velký obdiv, když se z cíle vložky přiběhl zeptat, zda je všechno v pořádku. Inu, je to někdejší atlet. Ztráta 10 vteřin to nebyl problém. Po řízení na Valašce si však tentokrát postavila hlavu palivová lišta a po nouzové opravě v motorovém prostoru Octavie dokonce hořelo. Takže obhájci mistrovského titulu byli mimo hru. Zůstalo jim však 7 vyhraných rychlostních zkoušek. Ze špičky vypadli také Trojan a Vodička, kteří havarovali na stejné rychlostní vložce jako Cresta, a to z výborného 5. místa. Na druhé straně Martin Křeček, který jede s Miroslavem Hanzlíkem, poprvé ozdobil tátova eskorta mistrovskými body. Byly 2 za 10. místo. Zkušenosti uplatnili manželé Chvojkovi, kteří se tou vojenskou RZ-tou proplížili jako 31, ale soustavně šli tabulkou vzhůru až na 7. místo. A úspěch starých dobrých čtyřkolek Ford Escort Cosworth ještě potrhl svým zřejmě životním závodem i další junior, a to Antonín Berger. Spolu se Stanislavem Mášou si už porozuměli s paličatým ex-chovancovým eskortem a přivedli jej do cíle na výborném 6. místě. Ale bitva jako řemen se odehrávala na prvních 4 pozicích. Sibera s Jirátkem, kterému by voda po jeho extempore na horácké rally historiků, spadl tam totiž s Bavorákem do náhonu, neměla vadit, začali z 2. místa. V vyrovnaném souboji 4 vozů specifikace VRC se drželi pod celou soutěž, ale v závěru měli problémy s brzdami a dojeli na dobrém, nikoli však vynikajícím 4. místě. Siberovi brzdy trochu pomohly Pechovi s uhlem. Co jim soutěžácký pánbůh v sobotu vzal, to jim ve finiši částečně vrátil. Pech, tentokrát v barvách týmu Thorn Racing, totiž dlouho vypadal na největšího Krestova soupeře. Ale ztratil skoro 2 minuty poté, co měl dost divný pomalý defekt na úplně nových pneumatikách.
ve dvou rychlostních zkouškách, tak přišel postupně o 2 kola a půl druhé minuty. Jinak by se na špici nejspíše odbýval vteřinový trojboj, nikoli v duel. Dokud vedl Kresta, brali diváci souboj mezi Hrdinkou a trenérem, no jako souboj o 2. místo. Hrdinka s Grossem ztratili 10 vteřin při Štolfově havárii a protože jeli poprvé s vozem repasovaným po jejich bouračce na Šumavě, bylo potřeba především dojet do cíle, slušně zabodovat, prostě vrátit se do zápasu. Trenér a Hůlka dvakrát nedojeli a chtěli si spravit chuť na soutěži, kterou loni jako jedinou ve velkém mistráku dokončili. Jejich Octavia VRC prošla velmi důkladnou přestavbou v režii Šmihálkova týmu Pro Racing International a konečně doopravdy jela. Po páteční etapě byl trenér druhý o 38 vteřin před Hrdinkou a předvedl se zejména při druhém průjezdu vojenským prostorem, kdy konkurenci nekompromisně nadělil 14 vteřin. V sobotu však Hrdinka podstatně zrychlil. Vyhrál 6 zkoušek za sebou a po vteřinkách ukrajoval z trenérova náskoku. Po 11. RZ zbývalo 7,2 vteřiny, po 15. už 1,1 desetina a před posledním testem šel Hrdinka na první místo s náskokem 4 desetiny vteřiny. Na poměrně krátké, ale dost technické závěrečné RZ mu to trenér vrátil. Oba jezdci měli po 188 ostrých závodních kilometrech naprosto zhodný čas. To je neuvěřitelné. Taková pravděpodobnost se dá srovnat snad jen s vaší výhrou ve sportce. Ale rallyové řády na to naštěstí pamatují a tak vyhráli trenér s Hůlkou, protože se lépe umístili na první rychlostní vložce. Emil vyhrál 2 rychlostní zkoušky, tu poslední sotva o 0,5 vteřiny, ale bylo to velmi cenné vítězství. Potvrdilo totiž to poněkud nečekané prvenství v absolutní klasifikaci. Emil Trinér a Miloš Hůlka také rázně odpověděli škarohlídům, kteří předpovídali konec této dvojice v souvislosti s odchodem z továrního týmu Škodovky a loňský titul v rally sprintech považovali jen za jakýsi valčík na rozloučenou. Ale ani samotná posádka s vítězstvím původně moc nepočítala. No tak ty první rychlostní vložky jsme chtěli jenom dojet, ale pak se to tak udělalo, že jsme byli třetí, pak druhý, pak první, no tak jsme to nechtěli vzdát. Dá se tedy říci, že je trochu podceňovaná Octavia Evo 1, když chce, tak funguje. Jo, tak určitě, když jako funguje na 100% a nic se nerozbije nebo není nějaký problém, tak se s tím nechá i vyhrát absolutně. Ovšem pohled na to auto nenapovídá, že by to bylo úplně bez problému. No tak všechny škody vznikly na rallycrossové trati v Římově, vlastně, kde byly vytyčená trať z pneumatik od traktoru a mě tam občas vadili, tak mi to utrhlo přední nárazník, proboural jsem zadní dveře, ale jinak dobrý. Roli vítězů absolutní klasifikace se Trinér a Hůlka naposled představili před skoro 2 lety. Tehdy vyhráli Bohemii, ale to bylo ještě v továrních barvách. A trenér si také nadělil dodatečný dárek ke svým nedávným 40. Tabulka mistrovství nadále hovoří ve prospěch Kresty, ale zejména souboj o mistrovský bronz bude zřejmě ostrý jako břitva. Formule 2 byla opět bita jako žito. O Štolfovi už byla řeč, porucha diferenciálu zastavila i novopečeného tátu Treibolda, který spolu se Zelinkou znovu vedl Ford Escort Kit Car. Kneisla s Černohorským zastavila porucha spojky a Kopecký závodil v rámci Octavia Cupu v Rakousku. A tak cenné vítězství i posun na první místo tabulky zaznamenali Peták a Benešová s Peugeotem 106, který patří do třídy 16 stovek. Nelze se tedy divit, že nejrychlejší dvoukolka byla v celkové klasifikaci až 14. Druzí ve skupině skončili Zedník a Pražák s vozem Ford Escort Maxi. A třetím místem se připomněli loňští mistři této skupiny Vlašín a Ševčík s 2-litrovým Citroenem Xara skupiny N. Daleko lépe konkurovala 4-kolová špička skupiny N. Technické problémy tady sice vyřadili ze hry Tošovského a Lišku. A
asi dost zbytečná havárie i Poulíka, ale další tři posádky se dostaly do první desítky. Václav Arazim už na startu avizoval, že v této zatáčce bude couvat, protože není příznivcem škubání ruční brzdou. Přesto 7 rychlostních zkoušek ve skupině vedl. Spolu s Gálem jeli to, co při svém letošním skromném zázemí prostě musí, tedy na nejvýš účelnou údržbu. Jandík a Chrástecký s dalším Lancerem od Mitsubishi měli dost kuriozní problém v pátek večer. Otevřela se jim kapota a přišli o světelnou rampu, takže rychle nabrali 25 vteřin, ztratili vedení ve skupině a museli navíc dohánět 16 vteřin. Jeli však výborně a dokonale se pomstili za Valašku, kde jim Arazim vyfoukl prvenství až ve finiši soutěže. Jandík si také upevnil prvenství ve skupinové tabulce a páté místo absolutně je velmi cenné s ohledem na snahu o zisk priority pro příští rok. Třetí místo mezi Enky a deváté absolutně, to je výsledek snů pro posádku Vojtěch Štajf Pavel Janoušek, která se svým eskortem snaží dělat průvan v mocném poli vozů Mitsubishi. Příštím mistrovským podnikem bude na přelomu června a července Rally Bohemia a soutěžácký národ s velkým napětím očekává, zda se novému pořadateli povede napravit pošramocenou pověst této tradiční soutěže.